Strana 44, cvičení 3b. Přečteme si zadání. Narýsujte čtverec KLMN. Délka strany KL rovná se 7 cm. Sestrojte úhlo příčky LN a KM. Kolik trojuhelníků jste získali? Kolik z nich je pravoúhlých? Tak si načrtneme náčrtek. Na Co víme? Narýsujte čtverec. Takže od ruky přibližně čtverec. Vím, že se má jmenovat KLMN, takže jsem pojmenoval vrcholy. Délka strany KL rovná se 7 cm ale jsme ve čtverci, to znamená, že všechny strany jsou stejně dlouhé, takže všechny strany musí měřit 7 cm Jsme ve čtverci, takže víme, že všechny v ty vnitřní úhly v tom čtverci jsou pravé. Dál máme se strojit úhlo příčky, to jsou spojnice protilehlých vrcholů LN tak, a KM. No a máme potom zjišťovat, kolik jsme získali trojuhelníků a jestli jsou pravouhlé, tak to si necháme až po konstrukci, do které se tedy ta konstrukce, pravítko. Pěkně si ho trošku roztáhneme, 7 cm. No, aby se mě to sem nějak vešlo, tak takhle nějak. Tak, a 7 cm. Čili tady bod K. A bod L, 7 cm. No, to bude pěkně velký trojuhelní čtverec, 7 cm. 7 cm. Tak, zapomněl jsem pojmenovat vrchol. No a teďka, aby to byl čtverec, čili trojuhelník s ryskou, pravý úhel za pomocí trojuhelníku s ryskou, Na rysku přikládám. Výborně, ještě trošku se posunu. Tak, jeden pravý úhel. A při vrcholu L. Druhý pravý úhel. Tak. Dobře. Teď se, jo, teď se vrátím k pravítku. Tím se mě to tady lépe měří a naměřím 7 cm. Malinko nahoru. Tady mě to ujelo. Tak 7 cm tady jsem získal bod. Co to je? N. A ještě vrchol M. Tak, takhle. Tak. No a. Vrátíme se k trojuhelníku s ryskou. A dorýsujeme stranu N, M nebo MN, to už je jedno, jak to řekneme, za pomocí trojuhelníku s ryskou a trošku se si zkontrolujeme, jak jsem byl přesný. No, dost dobrý. Tak, dorysujeme kousíček. Tak, a co mám teď? Teď mám čtverecká LMN a zbývají mi ty uhlopříčky. Tak a potom to přijde. To zjišťování počtu. Počtu to. Tadyhle jsem si protáhnul moc ten to pravítko. Takže si ho trošku zkrátím. U mě to jde. Vy to máte trošku lehčí. Tak narýsujeme jednu uhlopříčku. No a teďka tady narýsujeme druhou úhlopříčku. Tak. Jo. No a tady, když se nám ty uhlopříčky protnuly, tak nám tady vzniknul nějaký bod. Tak já ho teda také pojmenuji, třeba pojmen S. No a teďka ten zápis, kolik nám vzniklo trojúhelníku. Takže my, když jsem narysoval tuhle trojúhelníku, tak mě vzniknul trojúhelník K, ale také tady ten veliký nahoře. Čili ještě trojuhelník L, M, N. Když jsem dorysoval tuhle úhlopříčku, tak mě vzniknul další trojuhelník. K, M, N a dole KLM. No, ale když na to teďka koukám, tak tady mě vznikly další malé trojuhelníky s vrcholem S. Takže KLS je další trojuhelník. KLS, LMS, trojuhelník. LMS, MNS, MNS, a NKS. Trojuhelník NKS. No a teďka se ptáme. Tam nahoře. Kolik z nich je pravouhlých? Takže jsme našli osm trojuhelníků. Tadyhle nahoře jsou ty velké a tady jsou ty malé. Takže nejdřív ty velké. Tady jsme ty pravé úhly rýsovali. Čili tyhle ty čtyři jsou stoprocentně pravouhlé. To jsou čtyři. Ale já mám takový dojem, že tady jsou pravé úhly také, a tyhle ty malé jsou pravouhlé taky. Takže pojďme se podívat, jestli to tak je. Když tady zkontroluji a bude tady pravý úhel, jako že tam je. Tak tady je pravý úhel, tady. I tady, ale potom vlastně musí být i tady, i tady. Takhle, trošku pořádně nic. Takže těchto těch osm trojuhelníků, a všechny jsou pravouhle, ale tentokrát se opravdu podívám na řešení. Jo, a my jsme to udělali vlastně podobně. Získali jsme osm pravouhlých trojuhelníků a my jsme si je do zápisu všechny vypsali. Fajn. S tím hledáním těch pravouhlých trojuhelníků a že tam nebyly jenom ty velké, ale byly tam i ty malé, je to docela zajímavá úloha.